Naše tajná stanice pro monitoring mimozemské aktivity zaznamenala zcela abnormální hodnoty. Ale opravdu vidím úplný hovno. Byla jsem vyslána agentka. Ale tady nikdo není. Tady je Brno. Která měla za úkol eliminovat a odhalit cizí entity. Fred je fakt jak malej. Já jsem to fakt viděl. Viděl jsi hovno, Blažej, prosím tě. Ale to je tím fastem. Co je? Někdo ukradl cisternu na distribuci pitné vody. Víš, že se tady krade. A tady se nekrade, prosím. Já jsem neviděl lítající talíře, dokud jsem se neoženil. Naše vědecké přístroje ukazují, že jsi mimozemský parazit. Pohybuje někde tady. Jsem mimozemšťan z jiné planety. A víš, že mě to nepřekvapuje, člověče? My tady máme mimozemšťanů plnou obec. Mimozemská entita umí parazitovat na člověku. Umí se do nás převtělit. A myslí si, že tak se mezi nás dostane. Ale to už dávno není pravda. U nás na planetě rozmnožování velice bolí a většina z našeho druhu při něm umírá. Ježišmarja, opravdu? U nás ne. Slouchejte. My jsme se museli vážně příšerně ožrat. Tečka. Jsme udělali, co jsme mohli, ne? No já si myslím, že jsme pro něj zase tolik nikdo neudělali. Pardon. Co by jako chtěl, my tady jsme na žádný mimozemský návštěv zařízený. Máme svých problémů dost. Tam venku je mimozemšťan. Toho zeleného mužíka. Rád doprovodí do toho vesmírného talíře. No. Ať se odsaď pakuje. Mohli jsme si dávno krásně vychovávat nějaký miminko. Jdu do práce.